našel hadicu. Jsem si ho připomněl. Já jsem věděl, že má něco na tom krku a že mu tam něco štěrka. Nějaký železo, že? To má řetěz, ne? Ne, to má normálně takový ten platěný obojek. Napěná huby? To má napěnou huby, takovou. A to má z toho jak... Dodávku, chlapi? Jo, ne, já tam tuhle. Pojď. Je to beran. Dneska právě dneska dovezený kvůli tomu jako na oplodění. A nemají berani ty rohy? Vy ho máte čerstvě dneska, jo? Jenom půjčeného. To máte od koho? Od Karla? Tam? Ne, od Glemby. Aha.